Hezký večer. Mám pro vás na úvod dvě zprávy, tradičně jednu špatnou a jednu dobrou. Ta špatná je, že nám končí víkend, nedá se nic dělat. Ta dobrá je, že nám začíná losování hry Šťastných 10 a nadstavbové královské hry. A to znamená, že si můžete splnit své sny. Státní dozor a notář už také sledují samotné losování. Tak počkáme, až se nám pořádně promíchají míčky a čekáme na první královské číslo. A tím je 77. 45. Dále losujeme číslo 33. 13. Ještě, že není pátek. Pojďme dál. 24. 35. 12. 53. Nechybí ani 8. 59. Začínáme další řádek desítkou. 56. 46. 62. 65. 32. 72. 52, 71 a je tady poslední číslo 75. Ani dnes, 23. března, vás nemůžeme ošidit o hru Šance milion. A v ní losujeme toto šestičíslí. Chviličku si počkáme, až se nám míčky pořádně zamíchají. 171, 754. Dnešní losování zakončíme pohádkově. Zazvonil zvonec a losování hry Šťastných 10 je konec. Těšit se na vás budeme opět v příštím týdnu. Nezapomeňte, kdo nehraje, nemůže nikdy vyhrát. Mějte hezký zbytek neděle a zítra na viděnou.